jako v počítačové herně to dnes vypadalo ve všech učebnách informatiky Gymnázia Matyáše Lercha v Brně. Konalo se tam totiž historicky první klání středních škol v počítačové hře. Soutěže se zúčastnili zástupci všech brněnských středních škol. Jména jako deratizér, killer, jumper nebo ventil, tak takový je jen malý výčet přezdívek hráčů, kteří si souhrně říkají pařani. Dnes mezi sebou soutěžili v jedné z nejpopulárnějších počítačových her, zvané StarCraft. Dějištěm ale nebyla ani počítačová herna nebo internetová kavárna, ale přímo školní učebny. Prostě nás to napadlo kvůli tomu, že jsme pořádali normální naše malý školní turné a jsme si řekli, proč neskonfrontovat celý Brno. Kamže jsem jako byl za ředitelkou a jako zeptat se, co, jestli tam bys nám to dovolila. Oni to spíš berou jako, že to je jako sport, floorball, jako, ty se to hraje jaký, jako za školy a tak, takže to berou stejně. Prostě středoškolky v počítačích, tak běž. Celkem 82 hráčů se od rána střídalo ve všech učebnách informatiky. Do strategických soubojů ale vždy nastupuje muž proti muži. Ceny jsou lákavé, mobilní telefon nebo počítačová hra. Zatím 4-0, vyhrál jsem skupinu, takže teďka počkám na finále a doufám, že se tam dostanu. No. Už nyní mají pořadatelé svůj sen, uspořádat celorepublikovou soutěž v počítačových hrách.